Vítám vás všechny u další epizody ze série Snow Runner. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, díky za komentáře. Jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já natáčím. Takže ještě jednou díky vám. No a co nás čeká tady v té epizodě? Tak my se pustíme do zakázky nástroje pokroku, protože to je vlastně věc, která nás momentálně brzdí v dalších věcech, protože tady máme vše hotové, Husky Forwarding taky, takže my začneme tady toto, aby jsme pak mohli udělat světlejší zíčky a přístavní směna. No a co je úkolem? Trochu jsme vrtali ve starém močálu a zdá se, že by tam mohla být ropa. Chceme se vrhnout do práce, ale nejdřív odsud musíš odvést staré vybavení, které nám překáží. Takže my máme odvést 3 vrtné soupravy do skladiště. Jedna vrtná souprava je tady. My už tam máme připravený Western Star 6900 Windsteer. Druhá ropná souprava je tady, kde už mám připravený vlastně Pacific P12, takže zrovna si to na něho můžeme klidně naložit. Pojďme si to tam naložit. Takže tady máme naloženou jednu vrtnou soupravu a třetí místo, odkud povezeme, je tady toto, kde máme připraveného Derry Longhorna, takže dá se tady nabrat něco jiného, ne, jenom tady ta vrtná souprava. Takže tady máme připraveného Derry Longhorna, který už má taky naložený vrtnou soupravu, takže a s tímto povezeme zase opět sem do skladiště. Vrátíme se zpátky na Twinsteera, tomuto to taky naložíme. Jasný. No a vlastně povezem si pokaždé ten náklad na jiným kamionu. Uvidíme, můžeme si to aspoň porovnat, který se nám bude víc líbit, nebude, kterým se líp pojede. No a tak, takže toto je to, co nás čeká v té dnešní epizodě a začneme tady s tím Twinsteerem, což je zajímavý autíčko. Je to vlastně auto, který jsme našli tady v té mapě Ostrovní jezera. Bylo to tady, myslím, jenom za opravu, stačilo to opravit a to auto oni nám potom darovali. Tady jsou takový hodní lidi v tom Michiganu, že prostě úplně na pohodu ti darují auto bez problému. Takže si vyzkoušíme si to opatrně, vyzkoušíme si to tady s tím autem vlastně. Já tam mám vybavení úplně max motor, co tam jde dát. Podle mě je to nějaký 9 válec, ať nekecám. U tohoto auta je samozřejmě blbý, že nemá náhon na všechny nápravy, takže tady je poháněná jenom zadní náprava. Uvidíme, nakolik nakolik nás to bude nějakým způsobem suspendovat v tom nákladem. Ale já už jsem se musel nějakým způsobem přijet a musím říct, že to auto se teda parádně ovládá a pěkně jede, takže nečekám nějaký zásadní problémy. Pojďme se podívat dovnitř, jak vypadá ta kabina, když už jsme v něm. Western Star 6900 Twinsteer. A jedeme dál teda. No, jinak akce tady na toto, ta příprava byla teda hodně, hodně komplikovaná. Před každým tady tím vrtným dolem nebo před tady tou vrtnou soupravou vždycky tam je nějaký most, který byl samozřejmě rozbouranej, ajajajajajajaj. Takže já jsem musel napřed v oběd všechny ty mosty pospravovat je, rozvozit tam ty dřeva, protože všechno jsou to samozřejmě dřevěný mostky, což musím říct trošičku jako odvážný, ale jo, vidíte, že jsme to projeli, takže to nebyl zase nějaký takovej problém. Jinak tady toto auto fakt vypadá barádně, taky, no jako všechny, ostatně jako všechny auta v této hře, jo, úplně bezvadný, prostě super, já jsem s ním jakoby spokojený. Tak jedem, pojďme si to dát teda opravdu teďka z té kabiny, i když, ježiš, to valí, tady je pěkně vidět na ty budíky, to se mně líbí, tady si to trošku nadjedem a pojďme se dívat, jak to budeme zvládat. Tak, zaber kamaráde, zaber, jo, tady, pak jak jsem říkal, já nečekám s tímto autem, ježišmankote, nějaký zásadní problémy, protože si myslím, že jede dobře. Samozřejmě gumy mám ty max nejlepší, co můžou být,
Lepší už bych mohl mít jenom maximálně s řetězama, což tady asi není potřeba. Takže do bláta výborný, do terénu bezvadný, na silnic malinko horší, ale to nám asi tak nevadí, protože tady ty, a tady to bude, jo, počkej, tady se budeme muset trošku, počkej, ať nejedu špatnou silnici, jo, tady doleva, tady se budeme muset asi vytáčet na několikrát, to nevypadá, že bychom to dali na jednou, pojď tam zpátečku, tak dopředu a jeď, hlavně tady to radši to dám ještě jednou dozadu, než abych to potom někde zhodil. Ale, vidíš? Já tady tak jako trošku frajeřím a potom tam špatně najíždím do těch zatáček. Takže, ne, kámo. Tak, jedeme rovně, pěkně, no a následujeme tady tu cestu, což by neměl být problém, jak říkám. Myslím si, že s tímto autem budeme mít nejmenší problémy. Tak, toč, i co se týče paliva, nám to perfektně vyjde. Jak jsem říkal, no já jsem se musel tady na toto připravovat, musel jsem opravit ty mosty, pak jsem ještě malinko rozvozil ty cisterny s palivem, aby tady bylo všude dost, aby se mně nestalo, že by náhodou došlo palivo. No a samozřejmě jako úplně začátek, co jsem vlastně musel udělat před touto, a už se dívej se, a malinko jsme v problémech. Tak, pojďme vytáhnout naviják. Kam se můžeme přitáhnout sem, dobrý. Jo, v pohodě. No, takže já jsem musel vlastně sem se všema těma autama ještě dojet, což byl celkem problém. Z té Smithvillské hráze, z té garáže, tady jsem vlastně žádnou garáž nenašel, předpokládám, že tady ani není. Ajajaj, dívej se, už se začínáme bořit. Tady to bude pro všechny ty auta de facto voříšek. Tak jeď. A tady je poháněná jenom ta zadní náprava dokonce. Jenom ta zadní. Tak tady, pojď, tady se vytáhnem. Jo, měli bychom se přes ty navijáky úplně bez problému vytáhnout, jo. To mně přijde úplně tak. Zabrzdí, hodíme novej naviják. Počkej, já bych mohl vidět, tady se dá přitáhnout, jasně, od toho sloupu. To bude rozumnější. Tak zaber kamaráde. Tak je venku, tak pojedeme. Jo. No a ještě teda asi možná jedno zapadnutí. Ne, už je to v pohodě. Takže první vrtnou soupravu můžeme tady odložit. Máme ji pěkně doveženou, tak to nebylo zas tak hrozný. Tak jo, první vrtná souprava je za nama. Pojďme si zaparkovat našeho Twinsteera. Ježíš, jako vejdete se sem vůbec, kluci, potom ty auta, no asi těžko. No a my se půjdeme podívat na druhou vrtnou soupravu, která nám čeká. Tak, zastav. Vypneme to a pojďme se podívat na tu druhou vrtnou soupravu, kterou si teda odvezeme tady tím Pacificem P12. Bude to trošku něco jiného, protože ten Pacific je takový nepříjemný v tom, že on má vlastně celkem dost omezený možnosti toho, co může táhnout, nebo jakou může mít nástavbu. No a zaber. Jo, 4x4, pardon, jo, a to je, víš co, hnedka jsem to zapomněl. No, on vlastně nemůže mít třeba nízký návěs, takže já jsem mu nemohl dát prostě návěs. Musel jsem mu dát tady toto. Vysoký návěs, na to by se to nevešlo, protože ta vrtná souprava zabírá vlastně 4 pole. A je tady, pro Pacifika jsem měl v té prodejně s těma návěsama jenom jeden jediný vysoký a to mělo vlastně kapacitu 3 pole, takže tím bych to teda neodvezl.
Takže jsem se nakonec rozhodl to vzít tady tím návěsem, přívěsem. No a tady z tohoto opuštěného ropného pole teda pojedeme tady tímto směrem. Takhle šup sem. Ještě se nabízela varianta sem, ale tady by se mě dost špatně vytáčelo. To si myslím, že prostě asi cesta by to byla lepší, jo? Ale ukáž, můžem to zkusit. Byla by to cesta lepší, ale nejsu si točto, ale musel bys to teď už točit doleva, kamaráde. Ne. To ne, to nedáš. To teda jsme se... Tak. Ne, nepadej! Budeme muset provést teda nakládku tady toho zhozeného zhozené ropné soupravy, takže pojďme to zkusit. Vytáhneme kotvu, spustíme jeřáb a to jsou zvědavej. Tak. Takže jak to budeme dělat? Musím si to jasně na druhou stranu. Tak. Tak, to jsou zvědavej, jestli to půjde. Ne. Aha. Tak a teď to budeme zvedat C-čkem, jo. Jo, tak to by mohlo jít. Ukaž. Tak, teďka teda budeme stahovat. Pomaličku. Tak, dobrý. Člověče, to nebude zas tak hrozný. Tak, teďka to... Teďka to malinko spustíme. No já tady na to teda dost prd jako vidím, jo. Není na to moc dobře vidět, tak. Tak co? Teďka bychom to potřebovali ještě. Teď to položíme V-čkem. Tak, C-čkem to naložme. A myslíš si, že to... No, teď si... Já se úplně tak... soustředím, že... Teď jsou zvědavej, jestli by to mohlo sedět. Dívej se, vyzkoušíme to tak, že vyměníme auťák. Ne, máme tady tohoto, za tohoto. Tak a pojďme tady zkusit teda nacouvat zpátky. To bude ty bláho, to bude ostrý, protože si nejsou úplně jistý, že... Tak, stůj, ty bláho. A už to zase spadlo.
No, tak to se nám to trošku zvrtlo. Takže pojďme znovu vyměnit auto. White Stara a pojďme ještě teda jednou zkusit naložit ten kontejner. Tak, pojďme ho zvednout. Tak, otočme ho. Ještě se malinko otoč. Teď ho položme. Teďka, když teda vyměníme to auto, zkusme to. Ukáž, zkusme dát toho Paystara a tohoto. A dáme zabalit náklad. Jo, máme ho tam. Dobrý, ty bláho. Takže to by bylo dobrý, to by jsme měli jednu věc hotovou. Teďka teda odstraníme tady tento. Tady s tímto odjedeme. Ne. Tak, teďka odjedeme tady s tímto. Což ještě bude malinko teda. To ještě bude voříšek. Jeď, kamaráde, jeď. Vyhrab se, hrab. Ty bláho, mu se teda nechce, tyjo. Kdyby ses mohl chytnout nikde. Ty bláho, tak to teda mě potěž. Proč to jede dolů? Aha. Teď to půjde, já jsem si říkal, že on půjde. Tak, tady to vytočme doleva. Pěkně. Tak, vypněme tady ten diffrix. Tak, a teďka to dejme. Teď už to dáš. Tak, zastav. Vypni motor. Přepnem se do toho Pacifika a největší problém bude teďka vyjet s tím Pacifikem. Tak, jedem. Takže pokračujeme v naší jízdě. Malinko nám to tady spadlo, ale myslím si, že by to nemělo ohrozit naši misi. Maximálně trošičku prodloužit vysílačí čas této. Takže máme teda toč to doleva, kam jedeš? Máme jako celkem dost problematickou část této epizody za sebou. Ale dobrý, no tak prostě jsme využili jeřáb, malinko jsme se potahali, tak o tom ta hra je, že jo? Ale... dobrý, tak jo, takže jedem. Teď už si myslím, že bychom snad měli bez problémů dovést tady tuto vrtnou soupravu do toho skladiště. Vypadá to, že palivo nám nedojde, čeká nás tam ještě zapilo taková malinko břečka, takový nějaký, řekněme potápěničko, nějaký bažinky, ale nemyslím si, že by to měl být nějaký zásadní problém, takže uvidíme. Já si myslím, že to nejhorší to bylo teďka, tak už nás potkalo, pomalu opatrně kámo, to už nás potkalo, toho jsme se nějakým způsobem zbavili a pojďme se podívat, jak to vypadá zevnitř Pacific P16, že ne? P12, jo. No a tady pojedeme kolem té pily, takže opatrně, hlavně to nezhodit. A jo, ale jo, to by mělo být už na pohodu. Já tady mám postavenou pro jistotu jednu cisternu, ale ani nebudem potřebovat tankovat. Tak, kudy tudy. Jo, tady přes ten mostek. Tady se vlastně taky dělal mostek, což byla ta zakázka obnova staré pily. Tak
myslím si, že by to mělo být docela v pohodě. A tam už před náma potom je vidět ta vyhlídková věž, což je místo. Ježíš, doleva. Kam to, ty bláho? No, tak to jsou zvědavý. Ty jo, tak dívej se ještě na starý kolena to tady. Ty bláho. No. Tak to jsem se malinko teda teďka lekl, že budem znovu vytahovat jeřábem. Ale ne. Vypadá to docela v pohodě. Uf, to jsem si teda oddychl. No a tady to musíme pěkně... Toč, kamaráde, toč to pořádně. Toč to ještě. Ale. Tak, co teďka? Nevyjede to. No a je to tady. Do prkinka. Máme tady druhý nakládání, zase se mě to teda, musím říct, jakoby, no, zase mě to spadlo nahoru, jak půjdeš nahoru, kamaráde? Erkem, jo. Tak, zvedneme to. Tak, teďka to... Ne, na druhou stranu. Tyjo, to je rozkmitaný jak hrom. Tak, pořádně si to vycentrujme. Ne, nahoru. Tak, a teď jsem teda zvědavej. Spravit jeřáb. Vyměnit auto. A tady dáme zabalit náklad. Jo, dobrý, takže vypadá to, že druhý naložení máme za sebou. Já to tady změním na čas ve dne, ať z toho něco vidíme. Teď jsou zvědavý, jestli to vyjedem nebo ne. Jo, snad jo, no. Už mě to tady dvakrát spadlo, což je teda ostuda. Což je... Co tady, tyjo, tak kloužeš, ty bláho? Toto asi teda není dobrá cesta pro tady ten náklad. Úplně to, ty otlačím očima a tady bude ještě teda jedna zatáčka doprava, celkem dost nepříjemná. Ty bláho, no tak to musím říct, že to není jen tak. Tak, teďka to vypadá, že chvílinku klid a tady teda to bude doprava, jo. Tady to bude ještě jedna prudká zatáčka doprava, no prudká, no tak ostřejší jako jo, ale... Mělo by to být už snad jako všechno to nejhorší už za nama. No dvakrát to nakládat, jo, to je úplně teda ostuda. Co chceš dělat? Budu se muset ještě zlepšit. No budu muset víc hrát, abych se zlepšil. Tak, tady doleva to odtloč, kamaráde, doleva. To je, ježišmarja. Tak. Hlavně to nevisí, prosím tě, ještě po třetí. Teďka to tož doleva. Tak, tady to bude potřebovat, koukám, navíjak. Tady, jo, tak, tady.
Dobrý. To se vytáhnem. Vytáhnem. Zdá se, že tady už se budem hodně tahat, protože... Ne, dobrý. To vypadá, že on to vyjede. Doprava to smíkej, kamaráde. No tak to musím říct, že je pěkný voříšek to ještě semka dovést. A to nás čeká ještě jeden náklad, což bude ten Derry Longhorn. Zaber. Specifiku, no. Musím říct, že ty návěsy, ty přívěsy se mě teda vozijou ze všeho nejhůř. Zlatý návěsy, čověče. Parádně se s něma, nebo dobře se mě s něma... Co je? Dobře se mě s něma couvá. A mě to je na něčem viselo, teď nevím přesně na čem. Každopádně máme tady druhou vrtnou soupravu dovezenou, ale teda s velikejma problémama, čověče, s velikejma problémama. Tak, ještě to tady vem ze široka trošku, zaparkujem si to tady, ať nám tady ty autáky potom stojí pěkně vedle sebe. Vyjedeš to? No, nevyjedeš, ty bláho. Ještě to tady rozmlať. Tak, takže to máme druhou vrtnou soupravu. Pojďme si tady odklidit z cesty ten jeřáb, který se nám sakra hodil, teda dvakrát si tady zajeřáboval. No, tak ještě to rozmlaťme. No, tady je to pěkně rosto. Tady je to pěkně rozblentaný. Nespadni, hlavně nespadni, kamaráde. No, on má s tím jeřábem takovou blbou stabilitu. Tak, tady si to zaparkujeme, ne, zajedeme až za tu křižovatku. Jo, za tu křižovatku zajedeme, to bude jistější. Jo, tady. Tady za ty stromky, tak, tady taková cesta, tak, super, no a my jdem pro to poslední auto, pro poslední vrtnou soupravu, což je tady ten Derry Longhorn, bude to nejdelší cesta a doufám, že bude, ale o co je delší, o to bude jednodušší. Tak je to návěs, že jo, návěs by se měl podstatně líp vést, navíc to máme tady na té korbičce, tak snad to bude dobrý. Čeká nás tady jeden mostek a jeden vlastně nejdelší trasu. Tady toto bude nejtěžší úsek, tady ta zatáčka a pak jeden furt rovně, další ostrá zatáčka a tady toto, no. No, nebude to sranda, já jsem si myslel, že to bude jednoduchý a vypadá to, že ne. Tak. Toč to doprava, kamaráde, musí tam najet pěkně ten návěs, tak. Jo, v pohodě. Tak, tady to zatím je v poho, no ale v poho to vypadalo i tam s tím, že jo, ze začátku, tam to taky nevypadalo na nějaký problémy a pak jsme museli dvakrát tyho nakládat. To teda bude, tak jeď, kámo, jeď, hrabej. Kolik máš paliva? Dost, paliva máš dost, to ti vyjde. Tak, zaber, otázka je, jestli to tady nevezmeme rovně. Úplně to, čověče, převažu. Jo, toto bylo dobrý. Tady jsme to vzali pěkně rovně, jo. To je lepší, jak kdyby jsme tam brali tu zatáčku. Tak, takže to je za nama. První, řekněme, kritická zatáčka je za nama.
teď se tady budeme prohrabávat takovým, řekněme, ničím, jo, tady to nevidím jako nějaký problém. A na konci tady toho té stezky, nebo já nevím, jak to nazvat, protože to není snad ani cesta, tyjo. Tak, tady bude zatáčka doleva, což bude možná malinký problém, ale držme se teďka v těch věty. Ale. Bacha na motor. Jo, tak toto nebude až tak problém. Toto, už to vidím, že toto bude v pohodě. Tak, najeďme si, jo. Tak toto je v poho. Toto je v poho. A pokračujeme dál vlastně až k té pile, podle mě, bez nějakých menších problémů. No, musím říct, že zatím se mě tady s tímto jede úplně nejlíp. Ten první Twin Steer taky nebyl špatný. Tento je ale podstatně lepší, no a nejhorší byl teda ten Pacific, no. A to bylo tím daný, že to bylo prostě na tom přívěsu. Dlouhej, určitě špatný těžiště prostě obecně. No jo, no, ale já jsem chtěl teda, aby jsme každou tu vrtnou soupravu vlezli samozřejmě v jiným autě, aby to nebylo úplně takový stejný, tak proto jsem to takhle jakoby vyměnil, jo, takhle jsem to připravil, že to budeme mít prostě v různých autech, což máme, super, jeď. Ještě kus cesty, čověče, ještě kus cesty. Tak, tady doprava dolů. Tady už teda za chvilku bychom se měli dostat k té pile, což bude... Myslím si, tady už někde bude za chvilku muset být ta pila. Ještě kus. Ukaž, jak to vypadá zevnitř. A tady pojedeme ještě přes most, ty bláho. Tak to jsem nečekal, ale to by nemělo být problém, jako najížďka na most je úplně v pohodě, jo. Tady za mostem potom už se to bude stáčet doprava a pojedeme přes tu obnovenou pilu. Starou, obnovenou, ty bláho, opatrně, tady jak si jedu z toho mostu, tak to by byla taky konečná. Jo, dobrý, tady už vlastně se napojím na tu cestu, co jsme jeli tady s tím minulým Pacifikem. Tady vlastně už jsme jeli s tím Pacifikem. Kolik máme na paliva? Paliva máme dost, takže není potřeba čerpat, tankovat, tak. No a teď si teda dejme bacha, ať to tady nezhodíme stejně jak s tím minulým autem, ale snad ne, jak říkám, tady s tím návěsem se jede malinko líp. Hodně líp, ne malinko líp, hodně líp. Tak. Takže jedna rovinka, pak tam bude prudká doleva a pak už by to neměl být nějaký problém. Budou to teda dva mostky. Tak uvidíme. Tak pojď, tady jsme v tím prvním, tady jsme s tím minulým teda nákladem malinko pohořeli, tak snad teďka to bude lepší. No zase, čoče, zase mě to tahá doprava. Dobrý. Tak jo. Teďka teda vybrat tu zatáčku. Což teda... Jo, tady se totiž nešpatně... Zaber. Jo, v pohodě. Toto bude dobrý, jak říkám, s tím návěsem se jede podstatně líp, jak s tím přívěsem. Pomalu, na jistotu, kámo, radši pojedeme o 5 minut díl, než to tady pak 20 minut nakládat. Jeď rovně, teďka to tady střihni doprava,
furt se držme, drž si tady stop a stoč to, toč to. Ty bláho, tak jo, ale už to bude v pohodě. Jo, tady už to zvládneme, tady už to, jo, dobrý. Tady už to vidím čistě. Poslední dvě, tři zatáčky. Máme to tam. No, tak nejlepší to bylo s tím Derry Longhornem, to musím říct jednoznačně. Byla to nejdelší trasa. S tím prvním to byla nejkratší trasa a nebylo to taky špatný, taky to docela šlo. No ale ten Pacific prostě, to je na prd, na prd, na prd. No ale to bylo daný i tím rozložením, samozřejmě chápu, rozložení toho nákladu. Tak, pojďme to tam vyložit, dostaneme celkem hodně peněz a celkem hodně zkušeností, takže si polepšíme zase. Tak, předposlední zatáčka, jo, tady bude ještě bahinko, ale to nevidím to nějak jako tragicky, jeď. No, tak ještě vytáhneme nábiják. Dobrý. Já mám na všech těch autech teda dlouhý navijáky, jednoznačně, to už bych teďka jiný nebral. On je sice dlouhý, drahej, stojí 15 000, ale prostě nemusíš mít strach, že by se jako někde nepřitáhl nebo něco, jo. Jo, prostě chup, vezmu, lup a je to. Dobrý, tak jo, to už tady je poslední zatáčka a jsme doma. A máme misi splněnou zakázku a můžeme se pustit dál po objevování vlastně těch míst. Tady tato zakázka totiž brzdila ty další zakázky, všechny další byly podmíněny vlastně tady touto. Tak, pojďme, máme to, lup. Povyšili mě na 13. úroveň, 770 expu a 5950 peněz, takže... 13. úroveň, 46 z 82 zakázek, takže už mám více jak polovinu v Michiganu hotovou, to je dobrý. Pojďme to tady zaparkovat ještě vedle těch tří aut, no. Dobrá, nebyla to sranda. Musím říct, že toto byla hodně těžká zakázka. Toč to, já bych tady chtěl, abyste se mě tady vešli všechny tři pěkně do fotečky. No, každopádně, toto jsme splnili. Takže když se podíváme na naši mapu, máme splněný tady tu, což byla ta nástroj pokroku a teďka se můžeme pustit do přístavní směny, protože světé zítřky nemůžeme, takže musíme udělat přístavní směnu, což je... dovést do přístavu ostrov Drummond vrtnou soupravu. Tady budem nakládat, jasný. A povezem ju tady někde ostrov Drummond. Až semka, ty bláho. No. Tak to se máme na co těšit, ale to si dáme až v té příští epizodě. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky. Doufám, že jste byli aspoň malinko spokojeni. Ukáž, mrknu se, jak to vypadá odsud tady tyto tři tahače. No a budu se těšit příště. Mějte se fajn a zatím čau.